tradiční pohádky jsou jedna jako druhá. Princezna, hrdina, ale tento příběh je trochu jiný. Já jsem úžasný Mauric. Ta kočka umí mluvit. Samozřejmě, to umí spousta z nás. Dobře, rychle, rychle. A kým jsem v tvém příběhu já? Na milovníka nejsi dost pohledný. A na komickou roli zas legrační. Dobrá, zaběhnu si pro brašnu. Jde se. Myslím, že ji miluju. To vypadá na město příležitostí. Je tu moc klid. Nejsou tu žádné místní krysy. Smrdí to tu, že jo? Smrdí to jako? Tajemství. Musí tu být někde stopa, která zápletku rozplete. Svět se neřídí zápletkami, věci se prostě jen dějí. Jsi v pořádku? Ano, jsem. Pak jsem přistál na hlavě. Neuvěříš, co jsme našli? Je to smrtelné zlo. Jak? Zlověstné. Nebojte, kočka vždycky dopadne na tlapky. Ha, Mauric. Úžasný Mauric. Musíte to překonat. Pojďte ke mně. Co je? Na zbytek už musíte přijít sami. Úžasný Mauric. Tohle vážně není obyčejná pohádka. Důležitá rada. Nežer mrtvou krysu, co sežralo něco, co sežralo něco, co to zabilo.